Televize Prima uvádí seriál Věřte, nevěřte. Pořadem provází Jonathan Frakes. Žijeme ve světě, ve kterém existuje reálné i zdánlivě nemožné, kde skutečnost na sebe bere podobu iluze a kde jsou některé věci nevysvětlitelné. Dokážete odlišit pravdu od smyšlenky? Vyzkoušejte si to. Podívejte se na následující příběhy a věřte, nevěřte. Prohlédněte si dva objekty. Různé velikosti. Tenhle je evidentně větší než tenhle. Je to pravda? Ale jak vidíte, jsou naprosto stejné. Mějte to na paměti, až budete soudit dnešní příběhy. Na konci vám prozradíme, které byly skutečné. Ale nezapomeňte, když hodnotíte množství pravdy, na velikosti často záleží. Podobné pomníčky jsou připomínkou nedávno zesnulých lidí. Častokrát je nalezneme na místech, které s dotyčnými nějak souvisí, třeba ve škole, kostelu nebo jinde. Matt a Denise Russellovi právě přišli o syna Dennyho, kterého zabil neznámý řidič. Rodiče chtějí na křižovatku umístit pomník, který by připomínal jejich milovaného syna. I možné nebezpečí. Následující události se jim zapíšou do paměti navždy. Věnec. Dennymu Russellovi bylo teprve 9 let, když ho zabil bezohledný řidič. Vsadím se, že se ten prevít ani neohlédl. Nebyli žádní svědci ani podezřelí. Měl jsem jen kousek modrého laku z blatníku Dennyho zničeného kola. Ahoj, Phile, díky za vše. Není zač. Jak to zvládáte? Není to snadné. Pořád nic? Ne, zatím ne. Bohužel. Už nás čeká. Hodně jsem se s Mattem a Denise Russellovými zpřátelil, takže když mě požádali o pomoc, nemohl jsem odmítnout. Zrovna přišli o jediné dítě a chtěli mu na tom osudném místě postavit malý pomníček. Jenže v cestě jim stál úředník Andrew Burke. Nezlobte se na mě, ale já vám tu výstavbu pomníčku nemohu povolit. Kdybych vám něco takového schválil, měli bychom jich za chvíli plné město. Ale to přece... Soucítím s vámi, ale mám svázané ruce. Ale to místo, kde se Denny zabil, je strašně nebezpečné. Lidé tam jezdí moc rychle a ignorují tu stopku. Kdyby viděli pomníček a věděli, že tam zahynulo dítě, zpomalili by. Děláte ze mě nějakého nelidu, detektive, což nejsem. Cítím s vámi. Ale vy prostě nechcete pochopit, kolik to stojí námahy i peněz, než je vůbec možné něco takového povolit. Pane Burku, veškeré náklady bychom pochopitelně uhradili. Fajn. Tak dobře. Ale to není to nejtěžší. Nejtěžší je získat speciální povolení. A to speciální povolení jim může vydat kdo? Museli by mít rozhodnutí o vynětí pozemku a to je velmi těžké získat. Bohužel vám v tomhle nemohu pomoci. A teď mě prosím omluvte, přijdu pozdě na jednání. Promiňte, děkuji, že jste přišli. Ještě okamžik. To nás takhle odbudete? To nevidíte, jak ti lidé trpí? Vidím to a chápu to. Ale vaše žádost by znamenala nebezpečný precedens. Už vážně jdu pozdě. Nebezpečný. Keci. Je to tam samý byrokratický darmošlap. Nic než vytáčky. Snažil se s Phile. A výsledek nula. Nebyl jsem vám k ničemu. To není pravda. Jsi pro nás záchytný bod. Nevím, co bychom bez tebe dělali. Jen bych chtěl najít toho mizeru, co vám zabil kluka. Díky. Díky za snahu.
Když už jsem myslel, že je po všem, stalo se něco nevysvětlitelného. Druhý den se na Burkově stole objevilo povolení ke stavbě pomníčku, vydané samotným starostou. Burk myslel, že jsme ho obešli, ale to se mýlil. Povolení se tam prostě objevilo a nikdo netušil jak. Později jsem zjistil, že starosta ani nevěděl, že by ho podepsal. Děkuji, že jste přišli. Rádi bychom se ženou poděkovali starostovi, že nám tady umožnil postavit Dennymu památníček. Jak oba doufáme, poslouží zároveň i jako připomínka, že zde bezdůvodně zemřel mladý člověk. A třeba dokonce ušetří jiným rodičům podobnou ztrátu. Obzvlášť pak chceme poděkovat detektivu Duncanovi za podporu, kterou nám poskytl. A nyní bychom chtěli oficiálně zasvětit tento pomníček synově památce. Dodnes si myslím, že vítr, který se tehdy zvedl, nebyl z tohoto světa. Objevil se odnikud a začal foukat. Silný, teplý vítr. V listopadu velmi nezvyklý. Ale o tom, co vítr způsobil, se bude na 32. okrsku mluvit ještě dlouhá léta. V životě jsem nic podobného neviděl. To asi nikdo. Křižovatkou projelo bez zastavení modré auto. A tehdy jsem začal uvažovat. Vypadalo to nepravděpodobně, ale stejně jsem si to chtěl ověřit. Dal jsem na rozbor kousek laku a ukázalo se, že je totožný s tím, který jsme našli na blatníku Dennyho kola. Případ byl konečně vyřešen. Myslel jsem, že pracuji sám, ale zřejmě jsem měl parťáka. Jak vysvětlíte tuhle souhru okolností? Objeví se záhadné povolení, vydané starostou na poslední chvíli. Zvedne se silný vítr, vynese do vzduchu smuteční věnec a zasáhne vůz, který pochopitelně patří bezohlednému viníkovi oné nehody. Jak se zdá, o spravedlnost se v tomto případě postarala ruka osudu. Myslíte, že byl tento příběh vystavěn na řadě lží? Nebo jsme tu vztyčili pomníček pravdě? To se dozvíme na konci pořadu. Teď už nás ale čeká ticho nočního domova, do kterého vtrhne hrůza. Byl u vás někdy teď instalatér? Účtují si sice víc než doktoři. A ani vám nedají čas na rozmyšlenou. Jeffa a Sáru Cummingsovi čeká krize, kterou ale žádný instalatér nevyřeší. Vždyť žít s nefungujícími rozvody je sice hrůza, ale skutečný děs teprve přijde. Noc hrůzy. Měli jsme luxusní byt, který jsme s manželem nesmírně milovali. Líbilo se nám v něm tolik, že jsme skoro nevycházeli ven. Obzvlášť, když bylo ošklivo. Neslyšela jsi nic? Prší? Ne, v koupelně něco kape. Asi praskla voda. Třeba je to jen kohoutek. Kéž by to nebylo nic víc. Tohle mě štve. Aha. Měla jsi pravdu. Byl to jen kohoutek. Někdo ho zřejmě pořádně nedotáhnul. To snad není pravda, už zase kape. Někdo ho zřejmě pořádně nedotáhnul. Vtipný. Nech ho kapat, mě to nevadí. No, jenže mě jo, nemůžu se soustředit.
Tak snad už. Už to bude dobrý. Ty můj siláku. Tobě žádný kohoutek neodolá. Dej pryč tu knihu. Co je zas? To zní, jako by něco prasklo. Ty jsi ho přece zavřel. Taky jo. Nechápu, jak se mohl otevřít. Tohle ale přece není normální. Jeffe, spustila se sama. Já vím. Co to má sakra znamenat? Ráno zavolám instalatéra. Nemohla jsem rozrušením spát. Jeff mě zkoušel uklidnit, ale... Ty trubky se zřejmě nějak natlakovaly a... Vážně tomu věříš? Co jiného by to bylo? Jeffe. To je jen vzduch v trubkách, neboj se. Nikdy jsem neslyšela trubky takhle chroptit. Zní to, jako by tam někdo umíral. Tak jo, jdeme. Jak je to možný? Zřejmě je ucpanej odpad. Strašně tady vtákáš. Odpad je v pořádku. Tak to zavři. Snažím se. Už je po všem? To nevím. Podlaha je plná vody. Určitě to proteklo i do bytu pod námi. Zbudím domovníka. Něco tak divného jsem nikdy neslyšel. Vůbec nešla zavřít. U vás se nic takového nedělo? Ne. Neslyšel jste krčet trubky? Ne, slyšel jsem jedině, jak venku prší. Je to všechno podivné. Paní Floresová, tady Roy. Já vím, že je pozdě, ale máme problém s potrubím. Paní Floresová. To se mi nelíbí. Vždycky je doma. Paní Floresová. Paní Floresová. Zavolejte pohotovost. Agnes Floresová, vdova, která žila v bytě pod námi, dostala srdeční záchvat právě, když si napouštěla vanu. Kdyby naše potrubí nezačalo vyvádět, nenašli bychom ji včas a ona by umřela. Než jsme se s Jeffem vrátili domů, považovali jsme to jen za prapodivnou náhodu. To byla noc. Tak pojď spát. Někde teče voda. Už zase. Díky. Jak byste to vysvětlili? Šlo jen o špatné rozvody? Pokud ano, proč předtím Jeff a Sarah neměli žádné problémy s vodou? A to nikdy. A co to poděkování, které se objevilo v koupelně?
Bylo tam skutečně? Nebo šlo o iluzi? Požádala je bezmocná sousedka prostřednictvím tekoucí vody o pomoc? Co myslíte? Je příběh o vrtošovém potrubí skutečný? Nebo se řeč mluví a voda teče? To vám prozradíme na konci pořadu. Ale teď už je tu malířka, která si zvolila nečekaný objekt. Co se dá z takového portrétu vyluštit? Někdo tvrdí, že geniální malíř dokáže zachytit i duši zobrazovaného objektu. Když se díváte na portrét dost dlouho, máte pocit, že vám něco vypráví. Tento obraz v sobě nese uchvatný příběh. Dalo by se říct neuvěřitelný. Jak k tomu všemu došlo a jaké to mělo následky, to se brzy dozvíte. Portrét. Svůj první obraz jsem prodala ve 12. Sice jen strejdovi Benovi, ale byl to začátek. Od té doby se mi dařilo vystavovat i v těch nejlepších galeriích v USA a Evropě. Jednou jsem se vypravila do parku kousek od ateliéru, abych si tam jako obvykle skicovala. A tam jsem tu starou dámu uviděla poprvé. Vypadala strašně osaměle a smutně, ale v její tváři se skrývala velká síla a krása. Měla tak živé a vědoucí oči, že jsem si ji musela namalovat. Promiňte, že vás okukuju. Jsem Bess Abramsová, malířka. Mám nedaleko odsud ateliér. Chtěla bych si namalovat váš portrét. Proč byste pro Boha měla malovat zrovna můj portrét? Jsem stará a unavená. Malujte děti. Ty jsou ještě hezké a plné života. Obrazů dětí už mám spoustu. Já chci namalovat vás. Máte úžasnou tvář. Je to obyčejná tvář. Ne, nezlobte se. No, jak myslíte, ale myslím, že byste nemusela litovat. A zaplatila bych vám za sezení. A máte v tom ateliéru čaj? Čaj? Mám ho tolik, že ani nevím, co s ním. A máte i heřmánkový? Heřmánkový? No jistě. Moc ráda si dám odpoledne šálek. To já taky. Jak se jmenujete? Říkejte mi Tenc. Těší mě. Mě také. Začala jsem jí malovat co nejrychleji, abych ji zbytečně neunavovala. Nechtěla si sundat kabát. Nemyslím, že jí bylo zima, jen se s ním nechtěla rozloučit. Dobrý? Ale ano, nemějte strach. Můžeme si udělat pauzu. Kvůli mě nemusíte. A nespěchejte tak, aby vám neutekla nějaká ta vrázka. V očích měla něco, co mě doslova fascinovalo. Nedali se zachytit, byla v nich hluboká síla, skrytá kdesi za smutnou tváří. Heřmánkový čaj. Děkuju. Opravdu moc ráda se odpoledne napiju čaje. Tenhle zvyk jsem pochytila od svého tatínka. Je to už strašně dávno. Sedávala jsem mu na klíně a on mi zatím vyprávěl o svém dětství. Ale hrneček držel on, abych se nemohla spálit. Pořád si na to vyprávění vzpomínám i na otce. To jsou krásné vzpomínky. Některé ano. Thank you.
Všimla jsi z toho čísla? Ano, všimla. Byla jsem 3 roky v koncentračním táboře v Osvětimi. Tábor osvobodili den předtím, než jsem měla umřít. Přišla jsem o celou rodinu. O rodiče, manžela i o svou dcerušku. O všechny, co jsem milovala. To je mi moc líto. Nechala jsem si to číslo, aby svět nikdy nezapomněl, co se dělo. Neplač, holčičko. Já už se naplakala za nás, za obě. Pamatuj si. Dokud člověk žije, je naděje. Začala jsem s ten strávit hodně času, nejen kvůli obrazu, ale prostě jen tak. Bavila se mi a bylo nám spolu moc dobře. Vznikl mezi námi silný vztah, jako bych ji znala od pradávna. Bez! Mami? Ahoj! Ty už jsi tady. Jak ses měla? O, nádherně. Táta si konečně trochu odpočal a já zase měla čas na čtení. Tak co? Jak ti jde práce? Bezvadně. Koncem dubna vystavuju na Manhattanu. Jen nevím, jestli to stihnu. Ale stihneš, aspoň máš nějakou motivaci. Ty ten stres potřebuješ. Vždyť mě znáš. Líbí se ti to? Co je to za ženu? Jedna paní z parku. Mami, co je ti? Ty oči. Já vím. Ona má nádherný oči. Kdo to je? Jedna taková zajímavá paní tady z parku. Jmenuje se Tenz. Tenz? Jo. Můžeš mi ji ukázat? Máma mi svírala ruku tak silně, až to bolelo. Ptala jsem se, co jí je, ale neodpověděla. Jen chtěla vidět Tenz. Myslela, že jsi zemřela. Máma byla jedna z těch šťastných dětí, které z Německa unikly právě včas, aby neskončily v koncentráku. Její rodiče putovali do Osvětimi a podle záznamu tam oba umřeli, jenže to byl omyl. Tenz byla moje babička. Ta stará paní, Tenz, se pak nastěhovala ke své dávno oplakané dceři a v klidu u ní dožila. Spojila rodinu jenom pouhá souhra náhod? Nebo zde zasáhla vyšší síla? To se dozvíme na konci pořadu. Ale teď už nás čeká neviditelná síla, která zasáhne do běhu politické kampaně. Taková klasická politická kampaň to je spousta hluku, nasazení i soutěžení. Bez ohledu na výsledek jde o demokracii v akci. A to se vším všude.
Senátor Wilton Quigley stělesňuje nedostatky systému a dělá to bezostyšně a arrogantně už 40 let. Za tu dobu úplně lehce vyřídil všechny mladší adepty na místo v Senátu, jenže tentokrát se raduje naposledy. Netuší, že soupeřem mu bude osud sám. Kandidát. Volte Quigleyho. Kandiduji znovu do Senátu a jsem vám vděčný za podporu. Najali mě, abych řídil kampaň za znovu zvolení senátora Wiltona Quigleyho, který v Senátu USA zasedal už plných 40 let. Senátor Wilton Quigley, madam, děkuji vám za podporu. Byl jedním z nejhůře hlasujících členů Senátu. Budu pro vás pracovat ve Washingtonu. Bůh s tebou, syn. Při zásadních hlasování často chyběl. Hlasoval jen tak, jak to po něm chtěli jeho bohatí stoupenci, kteří ho platili. Já zastupuji obyčejné lidi. Těsně předtím, než jsem nastoupil, svolil Quigley k televizní debatě se svým mladým protivníkem Davem Bridgesem. A to byl těžký soupeř. Těší mě, že tu vidím tolik svých příznivců. Už se těším na debatu se svým soupeřem Davem... Bridgesem. A jako by to nestačilo, Quigley mu začínala vynechávat paměť. Občas zapomínal, co má říct, a často si pletl slova. Proto si mě najal. Byl jsem jeden z nejlepších expertů na politickou propagaci. Dohodli jsme se, že k debatě dojde v jednom z nejstarších hotelů v městě The Honeycutt. Právě v něm strávil senátor první noc, když byl před 40 lety zvolen do Senátu a od té doby si myslel, že mu hotel nosí štěstí. Tvrdil, že se tam dějí jen samé dobré věci. Dobrý večer. Jmenuji se Judith Bartelová. Prosím o pozornost a děkuji vám, že jste se přišli podívat na tuto vele důležitou debatu. A nyní bych vám chtěla představit dva kandidáty, kteří se ucházejí o místo v Senátu. Přivítejte prosím ctěného senátora Wiltona Quigleyho a pana Davea Bridgese. Senátorovi dělali starosti problémy s pamětí. Dal jsem mu proto za ucho malý přijímač, abych mu mohl z hotelového pokoje napovídat. Dělal jsem to už i s jinými kandidáty a nemělo to chybu. Přestaňte se mračit, vypadáte na supeně. Fajn. To je lepší. První otázka směřuje na vyzývatele pana Bridgese. Máme dovolit velkým průmyslovým společnostem, aby si stanovili ekologické limity? Ne, to ne. Tohle je věc, kterou můj protivník ignoroval. Kdybych byl zvolen, chtěl bych zpřísnit zákony týkající se životního prostředí. Pod vedením senátora Quigleyho jsme dosáhli jedněch z nejhorších ekologických výsledků v celých Spojených státech. Tato politika znamená pro naše občany zdravotní riziko. Chceme změnu. Děkuji, pane Bridgesi. Děkuji. Pane senátore, stejná otázka. Moc dobrá otázka. Řekněte, můj protivník se naprosto mýlí. No tak, můj protivník se naprosto mýlí. Můj protivník má naprostou pravdu. Co to děláte? Vždyť s ním souhlasíte. Řekněte, vždycky jsem stavěl zdraví lidí nad zájmy průmyslových společností. Jako senátor Spojených států jsem vždy stavěl zájmy průmyslových společností nad zdraví lidí. Co to sakra vyvádíte? Počkejte, myslím to opačně. Vy mě neposloucháte. Dobře, uklidněte se, senátore, a jestli mě slyšíte, dotkněte se brady. Senátore Quigley, chcete vzít svůj poslední výrok zpátky? Ano, řekněte, že ano. Řekněte, bylo to nedorozumění a nikdy jsem nešel na ruku velkým společnostem. Bylo to nedorozumění. Vždycky jsem šel na ruku velkým společnostem. Ne, to snad není možný. Tak jsem to nemyslel. Chtěl jsem říct, já myslím, že je čas na změny a věřím, že budete ten pravý, kdo ty změny udělá. Pane senátore, díky za podporu. Ale to jsem nechtěl říct.
Ale já... Nechápu, co se to dělo. Opakoval jsem po vás každé slovo, jenže mi z pusy lezlo něco jiného. Ale jak jste mohl podpořit Bridgese? To jsem nechtěl, vylítlo to ze mě. To je konec. To vítězství jste mu přepustil. Nechci to tak nechat. Vypadám jako úplný idiot. No, tak to byl ten váš šťastný hotel Honeycat. Už se tak nejmenuje. Cože? Lincolnův? Jo, noví majitelé ho přejmenovali, protože zjistili, že tady náš starý poctivec Abe jednou pronesl řeč. Věřili byste tomu? Tak si říkám, že jsem ten večer Quigley mu nevkládal do úst slova já, ale Abraham Lincoln. Co se tam stalo? Opravdu senátora uchvátil duch prezidenta Lincolna a donutil ho mluvit pravdu? Nebo na Quigleyho bylo těch kampaní už moc a prostě se složil? Jak to, že nedokázal říct si to, co chtěl? Že by už stařecká demence? Až budete tento příběh hodnotit, zažádáte o nové sčítání? Nebo dáte hlas pravdě? Jestli byl tento příběh pravdivý, vám povíme na konci pořadu. Ale teď už nás čeká chtíč a vražda v kosmetickém salonu. Kosmetický salon. Kolik tajemství tu zaznělo a ještě určitě zazní. A kolik důvěrnosti se vyzradí na takových místech. Kadeřnice Tiffany Sencová má tajemství. Prozradit ho ale zákaznici Eileen Bajetové nemůže. Jenomže Tiffany má ve svých rukou celou Eileeninu budoucnost. Prsten. Myslela jsem třeba Spago. Tiffany Sencová pracovala jako kadeřnice v salonu už rok. Už přestala snít o tom, že se stane herečkou. Ne, večírek po udělení Zlatý Globu musíme udělat u nás doma. Bude to tak mnohem intimnější. Musela jsem s ním souhlasit. On má prostě vždycky pravdu. Proto je tak dobrý právník. Eileen se vždy objednávala k Tiffany. Chovali se k sobě jako staré kamarádky. Rozdělovala je jedině adresa v Beverly Hills a pár milionů dolarů. Jsi jednička. Jo, v sobotu večer pořádáme s Reesem večírek. Budou tam všichni. Mohla bys přijít taky. Ráda bych, ale nemůžu. O, to je škoda. Tak příště. Jo. Reese, kde se tu bereš? Řekl jsem si, že tě překvapím. O, to je o tebe, milé. Jo, si tě nezasloužím. Pamatuješ si na Tiffany? Tiffany? Jistě, jak se máte? Fajn. No, co říkáš? Nejsou moc krátké? Kdepak, je to bezva nádhera. Jsi krásná. O, díky, miláčku. Nepůjdeme na oběd? O, lásko, nepokoušej mě. Nezlob se, mám ještě jednání. O, ty to s tou prací přeháníš. No jo. Miluju tě. Já tebe taky. Pust. Co se děje? Já už to takhle nevydržím. Proč? Vyjde všechno bezvadně. To tedy nejde. Schováváme se. V kamrlíku, v kadeřnictví. No a? Měla bych být u tebe doma. Jako tvoje žena. Tiffany. Nezačínej s tím zase. Chci, aby se s tou čůzou rozvedl. Ale to nejde. Proč ne? Stalo by to balík. No aha, jsi bohatý. Ona by mě o všechno připravila. To je mi fuk, já už takhle dál nechci. Tiffany, no tak, co pak se nemůžeme bavit? Nemůžeme. Tiffany, počkej. Něco pro tebe mám. A tohle tě muselo stát, Majla. To není nic proti tomu, co pro mě znamenáš. Vypadá jako houpův diamant. Nenosí smůlu? To jo. Mouženo.
To je ale prsten. Je nádherný. Dal mi ho můj milý. Oh. Je to právník, stejně jako Rhys. Jak se jmenuje? Gil Grayson. Toho neznám. Musí být skvělý, když ti dal něco takového. No, to je. Je super. Tak si ho koukej rychle vzít. Už se na tom dělá. Tiffany měla ten večer zavřít salon. Nemohla se zbavit myšlenek na Rhyse. Musela ho mít pro sebe. I s těmi penězi. Máš večer něco? Jo, to mám. To je škoda. Náhodou mám volno. Určitě si něco najdeš. No jo, asi jo. Tak jo, zkusím, jestli funguje. To nic, všechno je v klidu. Nic nechytilo. Asi se tam udělal jen kraťas. Umíš to spravit? Jo. Já spravím cokoliv. Máš kliku, že jsi tam neměla nějakou tu bohatou brécu. Měla bys z hlavy smažený mozeček. Vážně? No jo. Je tam dost šťávy, aby ti to uvařilo mozek. Pověz mi, Nede, uměl bys to tak narafičit? Bez problémů. Proč? Co máš za loubem? Vidíš ten prsten? Má cenu 150 tisíc dolarů. Prodám ho a dám ti polovinu. Když to narafičíš, aby ta helma probíjela. A co ten křivtík ještě něčím osladit? I o tom by se dalo uvažovat. No já nevím, Melír, myslíš? Neboj, budeš vypadat skvěle. Určitě? Jo, určitě. Dobrá. Věřím ti. A jo, už tě ten právník požádal o ruku? Zatím ne, ale možná to udělá dnes. Vážně? Tak to ti moc přeju, to je nádhera. Díky. Nezapomeň mi poslat pozvánku na svatbu. Neboj. Tak teď musíš pod helmu. Helmy nesnáším, nemůžeš to jen vyfoukat? Ne, to nejde, to by nedopadlo dobře. Jen pojď, musíš pěkně pod helmu. Tak jo. Dobře. Bezva. Ta helma je dobrá, zrovna jsme ji dostali. To mám kliku. Tak se posaď. Je to dobré? Jo, bezva. Paj. S Bohem, Eileen. Smrtící elektrický proud prošel z helmy do Tiffanina drahého prstenu. Když přišel večer opravář, čekala ho policie. Nakonec se prořekl a přiznal se, že to narafičil. Byl odsouzen do vězení za to, že způsobil smrt Tiffany Sencové. Přinesl Tiffany ten prsten vážně smůlu? Nebo se stala obětí vlastních podlých úkladů? Připadá vám příběh o smrtícím diamantu jako vyložená lež? Nebo jde o ryzí klenot? Už za okamžik uvidíme, které příběhy byly pravdivé a které byly jen a jen fikcí. Teď už zjistíme, které z dnešních příběhů byly inspirovány skutečností a které byly vymyšlené. Nejdřív jsme měli smutečný věnec, který usvědčil vraha. Mohl se příběh skutečně stát? Ano, mohl. Odehrál se někdy koncem 80. let na pobřeží Mexického zálivu. Podívejme se na noc hrůzy, která přesto znamenala záchranu života. Je to všechno podivné. Paní Floresová,
Tady Roy, já vím, že je pozdě, ale máme problém s potrubím. Paní Floresová. To se mi nelíbí. Vždycky je doma. Paní Floresová. Paní Floresová. Zavolejte pohotovost. Myslíte, že se to mohlo skutečně stát? Ale mohlo. Tohle údajně prožila koncem 80. let jedna manželská dvojice z východního pobřeží. Co příběh o rodině, kterou dal dohromady portrét staré ženy? Mami, co je ti? Ty oči. Já vím. Ona má nádherný oči. Kdo to je? Jedna taková zajímavá paní tady z parku. Jmenuje se Tenc. Tenc? Jo. Můžeš mi ji ukázat? Byl příběh natočen podle skutečnosti? Ano, stal se v 70. letech v New Yorku. A co jste si mysleli o prodejném senátorovi, kterého donutil mluvit pravdu duch samotného Abrahama Lincolna? Opakoval jsem po vás každé slovo, jenže mi spustilo něco jiného. Ale jak jste mohl podpořit Bridgese? To jsem nechtěl, vylítlo to zem. To je konec. To vítězství jste mu přepustil. Nechci to tak nechat. Vypadám jako úplný idiot. No, tak to byl ten váš šťastný hotel Honeycat. Už se tak nejmenuje. Cože? Lincolnův? Byl příběh inspirován skutečností? Tak bohužel, byla to lež. A co příběh o věrolomné kadeřnici, kterou zabil drahocenný prsten? Jaký byl váš názor? Něco pro tebe mám. Tě muselo stát Majla. To není nic proti tomu, co pro mě znamenáš. Vypadá jako houpův diamant. Nenosí smůlu? To jo. Mou ženu. Bylo to hořké ponaučení o neovladatelné chtivosti pravdivé. Ale kdypak. Je to klam. Dařilo se vám dnes rozeznat pravdu od lži? Nebo vám snad obě splývaly a nebylo je možné oddělit? Možná, že skutečnost najdete, když se smíříte s tím, že je často k neuvěření. Příště nashledanou. V českém znění Jiří Plachý, Svatopluk Šuler, René Slováčková, Jiří Hromada, Daniela Bartáková, Jaroslav Kaňkovský, Karel Chromík, Jan Wagner a Jana Altmanová. České znění připravili překlad Zbyněk Ryba, zvuk Petr Lenděl, produkce Lea Suchánková a Jana Prášilová, dialogy a režie Jitka Kučerová. Ve studiu Můstek vyrobila TV produkce SRO pro FTV Premiéra SRO. Televize Prima v roce 2001.